Paní Barbora Volinová, která je jednatelkou společnosti Vosotrade, nám teď ukáže, jak můžeme grilovat kdykoliv, kdekoliv, okamžitě. Je to tak? Dobrý den. Ano, je to tak, říkáte to úplně správně, dobrý den. Umožní nám to tento grill, co všechno umí a na jakém systému je postaven? Tento grill funguje na 4 tuškové baterky a dřevěné uhlí. Je to grill, možnost užití i v interiéru, i v exteriéru. Můžete ho během grilování přenášet, grilovat, cokoliv na něm můžete, jak vy budete chtít podle vašich možností. Takže to vlastně je všechno, 4 tuškové baterky. Jaký je ten princip? Princip je, já vám ho tady můžu ukázat, rozebraný princip je, že 4 tuškové baterky jsou ze spoda grilu, na který ovládají ventilátor, který vidíte tady, přívod vzduchu, aby uhlí bylo stále žhavý a to znamená, abyste mohli pořád grilovat. Vy můžete uhlí doplňovat i během grilování, protože kvalita materiálu je takové, je to vysoce kvalitní nerez ocel, kterou když si sáhnete, tak i během grilování vlastně ta nerez ocel je studená, chladná, nespálíte se. Takže to má i spoustu bezpečnostních faktorů. To znamená, když ten grill se převrhne, nevypadne z toho žádný žhavý uhlí. Vidím, že to je v takovém šikovném sítku, takže z toho ani neletají ty kousky takové. Tím se dostáváme k bezpečnostním parametrům. To znamená, že nehrozí v žádném případě nebezpečí požáru? Nehrozí nebezpečí požáru určitě. Tyhle věci, které se používají v domácnostech, se často dostanou do ruky dětem. Děti, to je právě to, že to je vyvinutý tak, že ten plášť nepálí i během grilování, i po několika hodinách grilování ten plášť je stále vlažný, není nikdy horký. Takže když kolem toho proběhne dítě, štrejchne o to, nespálí se, běží dál, vůbec to ani nezaregistruje. Za jak dlouho je to připravený k tomu grilování? K tomu grilování. Dáte tuškové baterky, rozpálíte podpalovací gel, dáte na podpálený, rozpálený gel, tu nádobku s tím dřevěným uhlím, za 3 minuty můžete pokládat to, co si chcete ugrilovat. To je geniální. Jak se to udržuje, jak se to myje? Všechny komponenty, které takhle vidíte, z té nerez oceli můžete dát do myčky. To je všechna celková údržba. Jak se tento grill jmenuje a jak se potom skládá? Tento grill se jmenuje Lotus Grill. My to rádi hrozně říkáme, že to je revoluční grill pro grilování exteriérové a interiérové. Máte ho v různých barvách a skládá se do takového šikovného pouzdra, že? Ano, máme ho v 6 různých barvách ve 2 velikostech. Kde si ho můžeme koupit? Momentálně je grill k sehnání v celé síti prodejen Hornbach a samozřejmě v ostatních velkých prodejců grillů a grilovacích zařízení. Tak ať se daří a přejeme dobrou chuť. Tak já vám velice děkuji, těšilo mě.